Průmyslová zóna tady v Bystřici nad Pernštejnem má rozlohu 27 hektarů. V současné době je zastavěná zhruba z 10%. Redukční těleso vyrábí soutěžící na klasickém soustruhu. Jeho přesné rozměry se dozvěděli těsně před začátkem soutěže z technického výkresu. Dva rodinné pokoje jsou pro umírající v novoměstské nemocnici a jejich rodiny nejnovější službou. Základem hospicových služeb je ale péče přímo o umírající klienty doma. Jsme s vámi v každém počasí, v zimě i v létě. Jsme tam, kde se něco děje. Na Žďársku, Novoměstsku a Bystřicku. Premiéra každý čtvrtek od 18 hodin. Repríza každou surou hodinu od 6 do 22.